Tento muž dostal injekci s nebezpečnou drogou a aby přežil, musí neustále prožívat vzrušení, strach a bolest. Toto je film Zastav a nepřežiješ. Pojďme na to. Muž jménem Jeff Chelios v panice pobíhá po svém domě a najde disk s nahrávkou, na které se zločinec Ricky Verona chlubí tím, že se v noci vloupal do jeho domu, omráčil ho a píchl mu jakousi nebezpečnou drogu, která potlačuje tvorbu adrenalinu a zpomaluje srdce. Chelios se sotva hýbe a dýchá. Zbývá mu přibližně hodina života. Je to pomsta za likvidaci místního mafiána Dona Kima. Po dokončení nahrávky Chelios zuřivě křičí, rozbije televizi, zničí vše ve svém domě, sejde do podzemních garáží a ukradne cizí auto. Řítí se městem závratnou rychlostí, což stimuluje produkci adrenalinu. Chelios volá své přítelkyni Evě, ale ta není doma. Poté se hlavní hrdina pokouší dovolat svému příteli, doktoru Milesovi, ale ani ten telefon nezvedá. Hladina adrenalinu v Chiliosově těle klesá, srdce mu bije stále pomaleji a muž brzy ztratí vědomí. Když si to uvědomí, sešlápne plynový pedál a zavolá dalšímu příteli Kylovi s požadavkem, aby urychleně našel Rickyho Veronu. Chilios přijíždí do místního undergroundového klubu a ohrožuje jednoho z majitelů zbraní. Chce co nejrychleji najít toho zatraceného Veronu. Do místnosti vtrhne dav ozbrojených mužů a dojde k pořádné roztržce. Majitel klubu Chilios se ujistí, že s Veronou nepracuje. Když se všichni uklidní, hlavní hrdina opět cítí, že mu klesla hladina adrenalinu a požádá o nějaké zakázané látky. Poté mu začne srdce tlouct rychleji. Přesto prášek dlouho nevydrží a Chelios se schválně pustí do rvačky, aby zvýšil hladinu adrenalinu. Zanedlouho vyletí z klubu společně se dveřmi a zahání svého soupeře pálkou, načež odjíždí v ukradeném autě. Chiliosovi zazvoní mobilní telefon. Je to Ricky Verona, který nechápe, proč je hlavní hrdina stále naživu a vyhrožuje, že zabije jeho přítelkyni. V tu chvíli začne Chiliose pronásledovat policie a on se řídí nákupním centrem, plaší návštěvníky a ničí vše, co mu stojí v cestě. Muž obdrží další telefonát, je to doktor Miles. Chilios mu popisuje příznaky a muž mu vysvětluje, že droga se jmenuje pekingský koktejl. Aby člověk přežil, musí si udržovat vysokou hladinu adrenalinu. K tomu je třeba být vzrušený a dělat nějaké nebezpečné činnosti. Jakmile přestanete, zemřete. Po zaslechnutí těchto slov Chelios okamžitě proběhne nákupním centrem. Nastoupí do taxíku a uvědomí si, že se mu přitížilo. Hlavní hrdina požádá řidiče, aby zesílil hudbu na plnou hlasitost a tančí v autě. Po vystoupení z auta muž vyloupí nejbližší obchod. Potřebuje energetické nápoje v obrovském množství. Když jeden z nich vypije, Chelios ještě jednou zavolá své přítelkyni Evě, ale ta už se neozve. Chelios posilněný energetickými nápoji požádá taxikáře, aby ho odvezl do Beverly Hills. Tam navštíví penthouse vlivného mafiánského bose jménem Carlito. Mezitím se on a jeho obchodní kolegové baví s krásnými dívkami. Carlito se ponoří do bazénu a pod vodou se setká s Chiliosem. Hlavní hrdina žádá gangstra o pomoc, ale ten prohlásí, že situace je beznadějná, že neexistuje žádný protilék. A vůbec, že se nehodlá vměšovat do jejich hádek. Rozzuřený Chelios opouští Carlitův penthouse a rozhodne se najít Veronu na vlastní pěst. Vyhodí taxikáře z auta a osobně usedne za volant. Jede závratnou rychlostí s energetickým nápojem v ruce. Doktor Miles mu znovu zavolá a připomene mu, že Chiliosův život může prodloužit jen vzrušení, strach a pocit nebezpečí. Mohl by si však také píchnout epinefrin, syntetický adrenalin. Poté mu zavolá Kylo. Ten vidí v restauraci prince, Veronina bratra a hlavní hrdina tam okamžitě spěchá. Gangster si ho všimne a snaží se utéct, ale Chelios ho dožene a použije sekáček, který vzal z kuchyně. Ukáže se však, že gangster je dobrý bojovník a srazí Chiliose k zemi. Kylo mu přispěchá na pomoc s válečkem. Zatímco se gangster snaží zbavit druhého protivníka, hlavní hrdina po něm vystřelí kulku. Poté prohledá jeho tělo a sebere mobilní telefon. Chelios volá Veronovi a oznamuje mu, že už nemá bratra. Bandita se rozzuří a vyhrožuje, že svého příbuzného krutě pomstí. Hlavní hrdina spěchá do lékárny a nutí zdravotnice, aby mu dala adrenalin, ale samozřejmě se mu dostane odmítnutí. Jeden z mužů ve frontě Chiliosovi poradí, aby použil speciální nosní kapky, prý mají podobný účinek. Muž popadne hned několik lahviček. Strážníci ho okamžitě začnou pronásledovat. Chelios se schová v jednom z nemocničních pokojů a se zájmem si prohlíží starého pacienta upoutaného na lůžko. Když strážci pokoj prohlédnou, nevšimnou si ničeho podezřelého. Muž měl naštěstí dost času se schovat. V nemocničním plášti opustí oddělení a když si všimne strážných, utíká po chodbách a schodech. Hrozí zbraní a požaduje po jednom ze zdravotníků, aby mu podal epinefrin.
a když najde potřebné ampule, donutí lékaře použít defibrilátor. Kvůli vývoji Chilio zletí několik metrů přímo do otevřeného výtahu a prchá před ozbrojenou ochrankou. Srdce mu bije stále pomaleji a tak si naléhavě píchne adrenalin. Nepamatuje si přesnou dávku a zřejmě si píchne dvojnásobnou nebo dokonce trojnásobnou dávku. Běhá po městě v nemocničním plášti a děsí ptáky i náhodné kolem jdoucí. Doktor Miles mu zavolá a poradí muži, aby si vzal jiný lék. Chilio zběží ulicemi a všimne si, že ho všude hledají policisté. Jednomu z policistů se bere zbraň a ukradne mu kolo. Muž předvede několik extrémních řidičských dovedností. Znovu mu zazvoní telefon. Je to Eve, která, jak se ukáže, celý den prospala. Chilio nasedá na kolo a spěchá za svou milovanou, aby tam byl dřív než Verona. V té době mafián truchlí nad ztrátou bratra a také míří k Evě, aby ji unesl. U dívčiny na bytu někdo zazvoní. Naštěstí je to Chilios. Ten už na sobě nemá nemocniční košily, ale teplákovou soupravu. Muž žádá Evu, aby se urychleně oblékla a odešla s ním. Hlavní hrdina cítí, jak mu opět klesá hladina adrenalinu. Schválně si tedy spálí ruku ve vaflovači a divoce křičí bolestí. No, funguje to. Chilios je zase v pořádku. Při pohledu z okna muž patří Veronovi gangstry. Zatímco dívka vypíná vaflovač a zvedá telefon, hlavní hrdina vybíhá ven a jednoho ze zločinců omráčí. Bez povšimnutí Eve se mu podaří vypořádat se s dalším padouchem a odvést dívku do čínské čtvrti. Během oběda se Chilios přizná, že je nájemný vrah, který pracuje pro zločinecký syndikát vedený mafiánským Donem Carlitem. Včera plnil jiný úkol a musel zlikvidovat mafiánského Dona Kima, protože se pletl do Carlitových obchodů. Chilios se vloupal do mafiánova domu, ale místo, aby ho připravil o život, nařídil zločinci, aby na dva dny opustil město. Nebylo to však z laskavosti. Ve skutečnosti se hlavní hrdina rozhodl se svou nebezpečnou a nelegální prací skončit. Eve mu však nevěří a myslí si, že je to jen záminka, aby se s ní rozešel. A v tu chvíli Chiliosovi opět klesá hladina adrenalinu. Muž požádá svou milou o pomoc a pokusí se jí svléknout šaty, za což okamžitě dostane ránu do obličeje. Přesto se ukáže jako velmi vytrvalý a dostane, co chce. Během toho se mu dokonce podaří zvednout telefonát od Kyla, který mu hlásí, že našel Veronu. Podle jeho přítele je mafián v šicí továrně Dona Kima. Bohužel ve skutečnosti byl Kyle unesen Carlitovými lidmi, kteří ho donutili zavolat Chiliosovi. Po rozhovoru je nebohý muž poslán na onen svět. Hlavní hrdina o tom neví a tak okamžitě opouští Eve a vydává se do šicí továrny. Taxikář mu nabídne jakousi zajímavou látku a on bez rozmýšlení vyzkouší další podivnou drogu. Po příjezdu na místo se Chilios vydává na střechu a spatří jednoho z Carlitových poskoků. Poté, co se s ním vypořádá, se jde dolů a uvidí tam několik dalších gangstrů a také tělo svého přítele. Hlavní hrdina si uvědomí, že Verona tu není a že to byl Carlito, kdo nařídil jeho vylákání a likvidaci. Z ničeho nic se v továrně objeví Eve. Gangstři jsou zmateni a Chilios využívá okamžiku a jednoho po druhém je likviduje, přičemž Kylovo tělo používá jako štít. Poté se s Eve ukryje před dalším zabijákem v šicí místnosti. Chiliosovi se podaří zaskočit svého soka a strčí mu ruku pod jehlu šicího stroje. Ve vřavě přestřelky se hlavnímu hrdinovi a jeho příteli podaří se běhnout po požárním schodišti a zlikvidovat několik dalších mafiánů. Chilios ukradne další auto a teprve tehdy si Eve uvědomí, že jí její přítel řekl pravdu. Jsou pronásledováni Carlitovými lidmi, ale i tento problém se podaří vyřešit. Chilios a Eve jdou k doktoru Milesovi. Ten provede kompletní vyšetření hlavního hrdiny a podá mu patřičné léky. Ten přiznává, že Chilios se nedokáže vyléčit a stejně dříve či později odejde na onen svět. V takovém případě se hlavní hrdina rozhodne strávit zbývající čas pomstou Veronovi. Zavolá mu a domluví si s Chiliosem schůzku v hotelu v centru města, kde má údajně získat protilátku výměnou za přívěšek svého mrtvého bratra. Chilios se vydá do hotelu, na toaletě si zkontroluje zbraň, vezme si prášky, které mu dal doktor Miles a okamžitě se mu objeví halucinace. Dvojce banditů vyvede hlavního hrdinu na střechu a sebere mu zbraň. Tam už na něj čeká Verona, Carlito a několik dalších zločinců. Carlito si vezme injekční stříkačku naplněnou stejným jedem, který Verona ráno píchl hlavnímu hrdinovi. Hodlá Chiliosovi píchnout druhou dávku a konečně se ho zbavit. V tu chvíli hlavní hrdina udělá gesto prstem pistole a míří na každého zločince po pořadě. Když řekne bum, jeden ze zločinců padne k zemi s dírou v čele. Ve stejném okamžiku se na střeše objeví živý a nezraněný Don Kim a jeho lidé, aby Chiliosovi pomohli. V zápětí se strhne pekelná přestřelka během ní, že zabito několik lidí Dona Kima a všichni Carlitovi muži. Hotel je obklíčen policií.
Carlito se pokouší uniknout svým soukromým vrtulníkem, ale Chilios ho dostihne a drží ho na mušce. V tu chvíli se Verona přiblíží za hlavního hrdinu a vstříkne mu obsah injekční stříkačky, čímž Chilios ztratí koordinaci a upadne. Carlito Veronovi vynadá, že mu to trvalo tak dlouho. Poté zachránce okamžitě vystřelí několik kulek do jeho hrudi. Verona se snaží uniknout ve vrtulníku svého šéfa. S vypětím posledních sil se Chilios zvedá a také leze do vrtulníku. Během násilného boje se hlavnímu hrdinovi podaří vytáhnout Veronu z vrtulníku a zlomit mu vaz. Oba z vrtulníku vypadnou. Během pádu Chilios volá Eve a omlouvá se jí, že se nevrátil. Muž padá na auto, odráží se od něj a přistává přímo před kamerou. Slyšíme dva údery jeho srdce. Dejte tomuto videu like, pokud vám Statham také připadá zatraceně cool a přihlaste se k odběru kanálu, aby vám neunikly ty nejlepší filmové rekapitulace. To byl Movie Kocour, uvidíme se později.